Stojíme na sídlišti, respektive kousek od sídliště v klidové zóně, kde vznikne nový skatepark. Na ten čekáme už dlouho. Dnes jste si převzali staveniště. Co se tady teď bude dít? Je to přesně tak. Dneska jsme si převzali staveniště od investora a vlastně začneme s přípravnými pracemi celého skateparku, což znamená, dneska vidíte za mnou vytyčení stavby a postupný přípravný práce a v nejbližší době bychom rádi začali vlastně bagrovat a už dělali nějakou konkrétní činnost pro to, abychom nějakým způsobem postoupili co nejdříve. Vy těch skateparků děláte samozřejmě mnoho. Je pro vás lepší začít takhle na zelené louce, v tomto případě na poli, nebo předělávat někde nějaký starý skate? Děláme asi všechny různé možnosti, ale neřekl bych, že je to pro nás lepší, ale určitě si s tím poradíme i tady na zelené louce. A co ten roudnický, jak je na tom velikostně? Bude větší nebo menší? K jakým bude patřit? Myslím si, že je velice zajímavý, rozhodně designově. Je to jeden z poměrně nových projektů, který jsme vlastně nadizajnovali v posledních letech a mně osobně jako skejťákovi se bude líbit tvarově, protože se tam hraje poměrně s různýma tvarama a prostorem jako takovým. Takže k němu bude vlastně taková příjezdová komunikace a vlastně na tom poli bude krásný nový skatepark, který bude spojovat různé cestičky a bude to takový nakombinovaný. Řekl bych, že to bude trošičku něco jiného, nestandardního, než běžně stavíme. Co povrch, beton, jak kvalitní bude? Ten nejkvalitnější možný. No, doufejme, že ano, tak už to nějaký roky děláme, takže naši kluci to umí krásně vyhladit, takže pak je ten povrch vlastně hladoučký a pro tu jízdu samotnou je to prostě naprosto ideální pro ty uživatele, takže se vlastně nepodřete jako na nějakým hrubým asfaltu, ale ten povrch je všude vlastně hladoučký. Budou tady nějaké super překážky, které třeba někde jinde ještě nejsou? Určitě, myslím, že celý ten celek a ta kombinace, vlastně, jak se to nadizajnovalo, tak je velice povedený a těch překážek tam bude velká spousta a tím, že budou vlastně propojené těma jednotlivýma cestičkama, tak to vlastně vytváří takový zajímavý celek, řekl bych takový chobotnice, jo. Takže si myslím, že to bude velice zajímavé z tohohle pohledu. Jak to pro nás lajky bude velké? Jako třeba fotbalové hřiště, hektar? Ne, takhle asi úplně ne, ale řekl bych, že se to bude řadit mezi ty větší skateparky, protože samozřejmě je s tím spojená i ta přilehlá, jako kdyby řeknu, travnatá plocha, takže celá ta plocha má přes 2000 metrů čtverečních, což už je krásná plocha, samozřejmě ty zastavěné plochy je tam malinko míň, ale tím, že je to vlastně rozdělený na ty jednotlivé celky, tak se pro ty uživatele naskytou různá místečka, které se dají projíždět a tím pádem se to dá vlastně i využívat více uživateli v jeden čas. Nemůžeme vynechat ani osobu, která o roudnický skatepark se zasloužila možná nejvíc. Prosazovala ho a stále prosazuje. Jaké máte dneska pocity, když už to vypadá, že se opravdu schyluje k tomu, že se kopne? No, mám samozřejmě radost, že se tady dnes scházíme, že už jsme konečně na místě činu a že budeme moct sledovat práce, které se tady budou v následujících měsících dít, protože samozřejmě už je okolo mě plno dotazů k tomu, co se tady vlastně bude dít, proč se nic stále neděje a toto bude konečně odpovědí pro všechny, kteří se na to ptají, konečně uvidějí nějaké činy. A co jste říkala předtím, když na vás skejťácká, především skejťácká komunita tlačila? Tak bylo to samozřejmě náročné období, probíhaly tady různé schvalovací procesy. Samozřejmě všichni víme, že to není jen tak, ale musela jsem neustále odpovídat, že to bude, musíme počkat, na co neustále čekáme. A hodně, opravdu bylo okolo toho hodně dotazů, takže jsem ráda, že se to konečně posouvá dál a konečně bude taky něco vidět a lidé už se nebudou muset tolik ptát. Jak moc se na to skejťáci těší? Nedávno jsme vás viděli na Zažít Roudnici jinak, kde jste prodávali samozřejmě nějaké své produkty. Tak určitě to těšení je veliké. Celá Roudnice a vlastně ta skateboardová komunita tady čeká už mnoho let. Já si troufám říct, že minimálně 20-25 let se o tom tématu mluvilo, takže konečně se to stane. My už jsme se bavili v minulosti o tom několikrát, takže jste vlastně připomínkovali určitým způsobem, jak bude budoucí podoba vypadat. Jak bude vypadat? Splnilo se všechno, co jste chtěli? Ano, s největší pravděpodobností bude skatepark vypadat tak, jak si ho roudnická skateboardová komunita naplánovala a vymyslela. Probíhalo několik setkání s veřejností, se skateboardovou komunitou, s mládeží a opravdu to vypadá tak, že bude vytvořen tak, jak si ho vysnili.
snad bude sloužit těm, kteří si ho vysnili. Já doufám taky a moc se těším. Díky. Já taky děkuju. Teď už je podzim, trošku dříve se smráká. Bude se moci jezdit třeba i v 7, v 8 večer v tomto období? V tomto období už ne, jo. To je samozřejmě přes to léto, kdy je zase teplo, takže zase se chodí jako jezdit třeba později, když už to teplo opadne a je příjemnější nějaký klima. Já měl spíš na mysli, jestli bude vidět, jestli tam bude nějaké osvětlení. Osvětlení tam myslím, že bude pouze technického charakteru, vlastně na nějakou kontrolu a tyhle ty věci, protože dneska samozřejmě ty osvětlení musí splňovat poměrně přísné parametry a je to vlastně jako stejné jako na fotbalovém hřišti a je to poměrně nákladná záležitost. No, asi nás všechny zajímá úplně nejvíc, kdy bude hotovo, kdy se konečně svezeme. No tak mělo by být hotovo příští rok v průběhu jara, léta na přelomu, takže doufejme, že všechno půjde podle plánu a to dílo stihneme dodělat dle termínu, který je daný smlouvou. Takže teď je říjen 2023, za rok na tomhle místě, to už budeme mít start za sebou. Doufám, že ano. Tak tomu budeme věřit. Díky moc. Děkuju taky. Naschledanou.